Takže Judenburg a dá se říci další z průmyslových měst, které se tady nachází kolem celého toho údolí. Tak kvalitní černé uhlí, a to černé uhlí, to se právě těžilo tady u toho Judenburgu. Je to století, zde probíhaly velké práce stavební, kdy se začínalo s hornictvím. Dámy a pánové, protože nám to tam bude ještě nějakou chvilku trvat do toho Tamsvegu a tady zastavit u nějakých těch pump, kdybychom uviděli nějakou větší, tak to uděláme. A kdo byste měl problémy s malou stranou, tak záchod je funkční. My jsme se dostali do Kunstmarku, tam po pravé straně, co vidíte, zříceninu stejnojmenného hradu a vedle toho je kostel svatého Jiřího. Je to tady, tak jak je u nás na Varanově, tak tady v těchto místech, je to známý poutní kostel. Sami vidíte, že dostat se do toho kostela, tak je to celkem, vydá to trochu námahy, než se tam dostanete, ale říkám, je to známé poutní místo, Kunstmark se to jmenuje, je to ve Štýrsku, protože my se pořád pohybujeme zatím ve Štýrsku. No a tady, co kopírujeme tu trať, tak to prostě trať, která vede dolů na Klagenfurt a dále do Itálie. Je to pořád ta trať, co vyprojektoval a začal stavět v roku 1848 Karl von Gega. A my se rozloučíme tady s tou silnicí 317, která pokračuje dále na Klagenfurt a dostaneme se do nádherného údolí, kterým pojedeme prakticky až do Tamsvegu. Ta silnice tady už je prostě taková, jaká je, ale uvědomme si, že když to vezmeme 30 roků zpátky, tak to byla hlavní spojnice mezi Itálií a střední Evropou. Protože když jste se chtěli tam dostat, tak jste měli dvě možnosti. Buď jet na Salzburg a tam překonat dva průsmyky. Ten jeden průsmyk se jmenuje Kačberg a ten druhý průsmyk se jmenuje Obertau. Na ten se dneska odpoledne podíváme, si tam tu vycházku nenáročnou střihneme. To je nádherný prostor pro tu vycházku z toho důvodu, že tam prakticky pořád ten Obertaur, to centrum, ty hotely pořád vidíte pod sebou. Takže to říčku, kterou jsme přejeli, je to říčka, o které jsme říkali několikrát, kterou jsme několikrát přijížděli, nazývá se Mur, se spojuje s druhou řekou, která se jmenuje Mürz, takže Mur a Mürz. No a my jedeme směrem na Murau, jedeme po silnici, která má označení číslo 96 a kdo jste lyžaři a lyžujete, tak za 15 km tady máte další údolí a to prakticky už je jedno údolí, které se jmenuje Lachtal a je to zase velice známé a oblíbené rakouské středisko sjezdového lyžování. Takže teď už se tady budeme dostávat do těch končin, které jsou zasvěceny pasoucím se krabičkám, sem tam nějakému políčku, kde se toho moc nerodí, mimo té kukuřice. Zase na druhé straně uvidíte to hlavně zítra, až se tam budeme pohybovat po tým Nürnberge, takže je to kouzelné. Sami víte, kdo jste už v Rakousku byli, že oni to spásají krávy, že se pohybují někde kolem 2000 metrů tě nad mořem, není to žádný problém. A my, když jsme senka jezdívali až na podzim v tom září, takže to už se těch kopců je zháněli dolů a ty krávy měly takové nádherné věnce kolem hlav, prostě takové ozdoby a oni je v těch strání zháněli dolů, jsou to vždycky takové oslavy jako díku vzdání, že se zadařilo a že to dopadlo všechno dobře. Ještě jednu takovou zajímavost večeře. Tu večeři dneska máme na 19. hodinu. Když
rodiče jako později než dřív, protože oni chodí zase později spát a pokud tam bude ta večeře, takže tam bývá vždycky, tam bude nějaká polévka, bude tam nějaký ošulený, nehledě na to, že tam jsme v soukromém hotelu, to patří soukromníkovi, to patří rodině, takže oni prostě se o to starají. Ty cenové relace, to naroďák toho vína, protože tady se nepije prostě dvojka, tady jsou čtvrťáky, takže ten čtvrťák toho vína se pohybuje tak kolem těch 2,20, 2,30 do těch 2,50. A když si tady dáte pivo, tak to pivo to je tady, musíte počítat kolem těch 4, když si dáte velké pivo točené. Pak tady mají různé ty, jste zvyklí na lager, ať se budete snažit, jak se budete snažit, opravdu to tady není. A tady to městečko je známé tím, že co my teďka pojedeme tím údolím, tak tady budeme vidět po jedné nebo po druhé straně takovou úzkorozchodnou železnici. A tahle železnice vede tady z toho Frojachu až do Mauterdorfu. Takže celým tím nádherným údolím se můžete svíst tady tou železnici, i když to nejezdí na pravidelné spoje, ale jezdí to příležitostné jízdy nebo historické jízdy, jak se tady konají. Takže nádherné údolí, samozřejmě vycházky, všechno je tady nachystané. Podívejte, oni třeba ti Rakušané, když to vezmete, oni jsou lidé, že to v pátek zapíchnou a v pondělí přijdou do práce. Velmi málo lidí, kteří by měli nějaké obydlí někde jinde, nebo že by prostě měli nějaké chaty, chaťulky, tak jak se u nás prostě říká, a jezdili tam. Každé té vesničce, která tady je, tak tady mají různé penziony, venkovské byty, selské, na těch selských stacích. Je tam prostě ubytování a dva dny tady odpočíváte, pak se vracíte do měst. Sami, já to tady vidím vpředu, takže my jsme se dostali k dalšímu, tomu známému středisku lyžařskému, které se jmenuje Kliesberg. A zase je to zajímavé, že když se budete dívat na ten panorama blík, tak se tam tady s těma názvama, tady s tím Kliesbergem, Zrungau, Sausumel, protože tak se nazývají ty údolí, které jsou kolem toho Mautendorfu. Jmenuje se to Sausumel, protože tam se zase dělá třeba pro ty návštěvníky, kteří tam využívají sjezdovek to, že tam si koupíte ten skipad, obvykle to stojí na jeden den kolem 30 euro a zase to můžete využít, že se na ten skipad dá lyžovat, dejme tomu, v Mautendorfu, na Groseku, na Špíreku a dá se třeba i na Kačberku, jo? Mně se zdá, že to mají opravdu domluvené nebo propojené, že tady ty věci tam fungují, jezdí tam ty skibusy, takže oni vás vyvezou, postarají se o vás samozřejmě s tím, že oni když lyžují, tak nelyžují prostě tím, že by jezdili navrch dolů, oni vždycky s toho jednou sjedou, pak si tam zastaví na nějaký ten šlávkruň, prostě dají si tam, takhle pokračují dále. Takže já se chvíli odmlčím a pak budeme pokračovat. No, odjíždíme vesnici, která se jmenuje Svatý Ruprecht, nebo San Ruprecht, tady to svatý je. A tady právě v tom San Ruprechtu je muzeum dřeva. Všechno tady máme, tak nebo víme o tím, co nás tady prostě čeká, nebo co by nás tady neminulo, ale máme to, já o tím radši nebudu mluvit. Zase, my jsme tady v tom, kde tady máte obrovské lesy, prostě je to zalesněný, že mají dobrý, nedali na ekologii a nežerí to tady kůrově, že ty lesy jsou zdravé, že se o to starají. A samozřejmě, že to dřevo se tady zpracovává a oni se je taky šetří, proto to drancují u nás. Dovedou využít tomu každou chvíli, každou trochu, že to klienty senka nalákají. A teďka jsme ze Štýrska se dostali do Salzburska nebo do Solnovratska. Tak, jak nám říkají a vždycky to opakují a pokaždé to dovedou prostě připomenout, že se snaží turistům nenabídnout nejenom prostě dobré ubytování, nejenom prostě dobré služby, nejenom dobré lyžování, ale také zábavu. Zase, když se tady projíždíme tím údolím, tak kdo jste těma údolíma budete jezdit, že jsou tady výborné terény pro kola.
je to tady nepřeberné množství různých cyklostezek. To znamená, kdo byste o to někdy měli zájem a chtěli se senka, přijďte, my se potom podíváme a tak nenáročnou turistiku, jo? Že opravdu se dostanete tím dopravním prostředkem a sami to odpoledne uvidíte až do 8. A nebo vůbec ti Rakušané využívají každou tu volnou chvíli k odpočinku, k rekreaci. A sami také vidíte, že když se díváte na ty jejich zahrádky, takže to není tak, jak u nás, že oni prostě tady, že by něco pěstovali, tak, aby to pro ně byla zábava, jo, aby to nebylo nějaké, že se prostě musí. Na druhé straně, když vezmete třeba ty svátky vánoční, tak tady se Vánoce i konec roku slaví úplně jinakým způsobem a můžu vám říct, že oni slaví spíše v tom předvánočním čase, kdy se prostě schází na těch trzích, je to tady prakticky v každém větším městečku, není to tak jak u nás, že by to byl jeden den, je to prakticky celý ten advent a říká, slouží to spíš, že ti lidi se dávají prostě dohromady. Panové, my jsme tady, my se podíváme před... Jo, to je tady takový pravidlo číslo jedna, že koho potká, mírně se ukloňte, oni ví přesně, oč se jedná, no a tak, jak nám to Lída prostě říkala, tak určitě vám budou rozumět, protože přišli na to, že Češi jsou klientela, která jim sem bude jezdit. Jím je naprosto jasné, že prostě sem nebudem jezdit, takže nebudem večery trávit někde v kasínech nebo prostě v něčem takovým, i když jsou i tací, ale že už ty nějaký ten peníz tady pustíme, tak dělají všechno pro to, aby to bylo tak, aby klienti byli prostě spokojení. Než přijede na té křižovatce, tak nás tam dovede do toho Tamswegu. Neměl by to být přesně podle toho, tak jak jste mě to nahlásili, že chcete žádný nějaký problém. My se rychle ubytujeme a já bych to tak viděl, že 12 děleno 30 si dáme sraz zpátky u autobusu. Ta hodinka by nám měla stačit, protože jsme tady, aby jsme něco viděli. Takže 12.30 si dáme sraz u autobusu a vyrazíme.